Jsou tady další rozhovory, pohovory. Nemám teďka žádný zvláštní téma, jenom budu mluvit o tom, co jsem odehrál. Ale asi jste si všimli, že nevycházely videa asi 14 dní. A to bylo proto, protože jsem byl nemocný. Nevím, co a kde a proč se mi stalo, ale najednou jsem měl, bolela mě hlava, měl jsem horečku 39 stupňů. Což vůbec nechápu a ani tomu moc nevěřím, protože máme starý teploměr, rtuťový ještě, ale prostě to ukazoval. A ani mi jako nebylo úplně nějak tak jako na umření. Mně to přišlo jako, že mám normálně horečku nebo teplotu jenom. Takže nevím, co to mělo znamenat. No v noci jsem se vypotil. Bolely mě kosti, svaly. No ale to přešlo asi za jeden den a noc. A pak mě chytali křeče do břicha. Každých 15 minut, 30 minut. Že mě to donutilo vždycky vstát, musel jsem jít na záchod, no hrůza. A nebo se aspoň sednout a během 10 vteřin to zase přestalo. Takže vůbec nechápu, co to bylo a trvalo to několik dní. Naštěstí ty křeče potom se oddalovaly a byly méně častý a pak jsem se i vyspal. A no bylo to hrozný. Takže nechápu, co to bylo. Vůbec vypadalo to jako nějaká chřipka a kdo ví, co ještě k tomu. Ale vůbec v krku mě nebolelo, kašel jsem neměl, takže nevím. Ale žiju, takže je to dobrý. Budu moc pokračovat. No a já jdu teda zhodnotit nějak nebo něco si říct o těch hrách, co jsem odehrál naposled a to je Taito Chase HQ. To je tato hra. Dal jsem jí hodnocení odpad, protože to je opravdu strašný. Ještě předešlu, že teď jsem nedávno viděl nějaký ukázky z téhle samé hry, ale pro Sinclaira, myslím, 8-bit. A tam to vypadá už jenom od pohledu, ani jsem to nemusel hrát, tam to vypadá hratelně a úplně v pohodě ta hra. Ale tohleto, to bylo na PC Engine, to je peklo, nehratelný peklo. A hrozně mě to vytáčelo, protože jsem se nemohl udržet na silnici, respektive mohl, ale když jsem naboural do toho nějakého cizího auta, mě to vykoplo úplně pryč. A když jsem naboural, když jsem byl pryč z té silnice a naboural jsem do stromu, tak mě to úplně zpomalilo a všichni mi zase ujeli. Tam je za cíl dojet nějakýho gangstra nebo co a neustálým bouráním do něj, asi milionkrát se do něj musí nabourat. To je tady, ukazuje tady ten ukazatel nahoře, tolikrát se do něj musí nabourat. To je šílený. Abych cípnul a já jsem vyhrál. Takže nejdřív ho musím dojet a potom do něj musím furt bourat. A zničit ho. A mám to na čas. A když to nestihnu, tak jsem skončil a můžu hrát znova. Nebo se připojit, ale to jedu pořád dál v té cestě a ta cesta potom jednou končí, takže stejně skončím, když to nedokážu. A hlavně, když na ně bourám, když už tam náhodou dojedu, tak pořád v té hrozné rychlosti jedu. A pořád jsou tam ty ostatní nepřátelé. I když já jsem nějaký polda a mám normálně vysazenou houkačku, tady ještě nemám. Ale když už jdu proti tomu, když už ho dojedu, tak už tady zapnu maják. Je mi to úplně k ničemu, protože nepřátelské auta ne, ale ty ostatní auta tam jezdí furt. Vůbec neuhejbají, furt mě blokují stejně. A furt mě hážou do stran, do boku, do stromů. A když nabourám do stromu, tak ten nepřítel mi ujede úplně 100 km dopředu a většinou jsem ho, nebo často jsem ho ani nedojel už znova. Takže hrozně vytáčecí hra, nehratelná, hrozná, strašná. Nedoporučuju nikomu. Tuhle tu verzi. Kdyby to bylo na něco jiného, tak jak jsem říkal, na tom Spectru třeba, tam už od pohledu to vypadalo jako hratelný. A potom jsem si spravil chuť tímhle. A to bylo na hrací automaty, takže tu nejlepší verzi. Ghosts and Goblins. Parádní hra. Já ji znám z automatů. A asi proto ji mám tak oblíbenou. I když jsem se v ní nikdy nikam jako moc daleko nedostal, jenom vlastně nikam. Já jsem se dál dostal až v emulátoru. Tak je to prostě krásná hra, perfektní zvuky, všechno super, jediný, co tam neumím, je taktika na toho ďábla červeného, který tam vždycky občas v nějaký části té hry je. A dělá na mě takový nálety, nebo nedělá právě, to záleží na tom, jestli na něj koukám nebo nekoukám a jestli utíkám, neutíkám a tak. Takže na toho neumím taktiku a to jsem zabíjel vždycky nějak náhodně. Ale jinak jsem se dostával dál a dál, takže mi to jakž tak šlo. Zjistil jsem, že i není výhoda
když chci zabít tam jednoho silnějšího nepřítele, tak není výhoda střílet úplně co nejrychlejš můžu. Ale naopak je výhoda střílet tak jako pomalejš a ono to pak střílí právě správně rychle. Ale když mačkám ještě rychlejš, tak to střílí pomalejš, kupodivu. Takže to, na to jsem tam taky přišel. Spíš jsem to znovu objevil, protože asi už jsem to někdy věděl. No a prostě se mi líbí. A ještě, když dojdu, já jsem došel někam do třetího levelu nebo něco takového, tak tam se úplně změní grafika do takových zelených šutrů a to má úplně jinou atmosféru. Zkrátka prostě se mi tohle hra hrozně líbí. I když jsem ji nikdy nedohrál, asi nedohraju, ale prostě je to pro mě superová hra, který jsem dal samozřejmě hodnocení super. Tak následovalo něco horšího a to je Centipede. Proč to má takový blbý výslovnosti? Prostě Centipede na Lynx. Což je tohleto. Ono je to jako otočený na stranu. Já jsem tady ta raketka. Střílím tady do těch bobků a tady jde housenka. Já tu housenku musím rozstřílet. A ještě mě tady ale hlavně vraždějí tady ty pavouci, co tady chodí z boku. A ještě to tím obrazem můžu posouvat nahoru dolů, takže je to ještě o to těžší a nepřehlednější. Jenže je tam horší věc, že ta hra není dodělaná. Protože já když, teď nevím, jestli když jsem umřel, nebo jestli když jsem se dostal do dalšího, asi když jsem umřel, tak se tam objevil nějaký nápis Game Over, který tam ani nebyl celý vidět. Byl prostě posun jenom na půl obrazu. A konec. A už to nešlo spustit znova. Prostě konec. Nedodělaná hra. Nebylo to tam udělaný, abych to mohl hrát znova. Takže nevím. To asi nikdy ani nevyšlo. To je podle mě nějaký na koleně udělaný port. Takže jako to, co jsem tomu dal, samozřejmě odpad, no. Když to nejde ani spustit znova. Musí se to resetnout. Tak co s tím, no. Tak další věc je Vegas Games 2000 na PlayStation. To jsou zase nějaký kasína. Tentokrát je to lepší hra než ta předchozí, která se jmenovala Slots. Byla příšerná, to byly ty jednoduchý banditi. Všechno stejný furt dokola, o ničem. Naprosto o ničem. Tohle teda už o ničem není, to už je trošku lepší, je to trošku propracovanější. Má to teda divný rozlišení, je to nějaký splácný na šířku, jako ze stran splácný. Trošku. Asi, že je to z konverze ze 3DO. A tam to má možná nějaký jiný rozlišení, tak jsem si to vysvětloval. Ale v té hře to nějak moc nevadí, takže jsem to ani neřešil. Každopádně ta hra má jiný nedokonalosti, například tam je spousta disciplín, nebo disciplín asi se tomu neříká, že různých her, co se dají jako v kasínu, se dají hrát různý hry, ruleta, pokr, různý pokry, voko, nebo teda blackjack, abych byl moderní. A samozřejmě ty jednoruký banditi, ale jich tam naštěstí míň a jsou různý trošku. I když to je furt na jedno brdo. No ale jako to je všechno. No. A hlavně u těch pokrů třeba, nebo i jiný hry než pokry jsou tam, tak mi to nikde nedá žádný informace, jako jak se to vlastně má hrát a co tam mám dělat, když to neznám. Takže to nevím. A abych se to naučil stylem pokus omyl, tak to tam taky nejde, protože já tam, mi to dá na nějaký výběr, tak já něco zahraju. A ono to potom vyřeší, co se stalo, a hned to karty zahodí a už zase můžu hrát znova. Takže vůbec nevím, co se stalo, jestli jsem vlastně ani nevím, jestli jsem vyhrál nebo prohrál a proč, abych se na to mohl jako podívat, co jsem tam vlastně dal, co tam dali ostatní a kdo vyhrál, tak bych si asi tak jako mohl odvodit, proč, kdo a vyhrál, a nebo nevyhrál, nebo co se stalo. Jenže oni to všechno rychle vyřešejí, dají mi prachy, když jsem vyhrál, nebo mi je seberou, když jsem prohrál a hotovo. A nevím zase nic. Takže pokud tu hru rovnou neznám, tak se ji asi jen tak nenaučím. Ale není to úplně příšernost, jo. Naštěstí teda, že tam nejsou jenom ty jednorký banditi, takže tady ty jiné věci, pokud je člověk zná, ví, jak se hrajou, tak si to může i zahrát. No. Ale není tam žádný cíl, jako můžu si tam jenom vydělávat prachy. A to je celý. No. Takže když je prohraju, tak můžu začít znova a budu zase vyhrávat. Abych jich měl víc. To je jediný smysl, takže to je vlastně nesmysl. Tak tý jsem dal, myslím, průměr, že jo. Jo. No. Jako, protože odpad to není, ale jako nevidím smysl v tom, abych se to hrál. Další hra na PlayStationa, Wheel of Fortune 2. edice.
Tak to je hra v Americe nebo někde tam. Strašně populární televizní hra. Já jsem to v životě neviděl, ten pořad. Ale je to něco jako náš český kolotoč, respektive kolotoč to vykrad. Udělal to trošku jinak, aby je nemohli zažalovat, ale je to vlastně to samý. A asi ubral nulu u těch výher, protože tady jsou obrovské výhry. Na naše poměry teda. No, ale je to samozřejmě anglicky, je to víc promakaný než nějaký kolotoč, jenom tajenka, jsou tam různý témata, může, čím se člověk dostává dál, tak tam může vyhrát i jiný ceny, speciální, a nebo jsou tam ještě hádanky různých takový bonusový hádanky, nebo já vlastně nevím, co to je, ale není to jenom tupý hádání nějakých věd dokola. Ale čím dál se člověk propracovává, tak tím je to vlastně promakanější a bohatší. Takže to se mi na tom líbilo. Jako podivu, i když je to anglicky, tak jsem se u toho bavil a nenudilo mě to a hrál jsem to docela dlouho, ani nevím jak. Určitě 2 hodiny minimálně. Takže až na to, že ta grafika je ošklivá docela, kromě jednoho prostředí, tam si můžu vybrat, je to hrozně to zdržuje, protože ono to vlastně simuluje tu hru reálně, takže každý ten hráč, hrajou tam 3 hráči, každý hráč tím zatočí, něco si vytočí, pak je tam, jakože on říká, myslí si něco, nějak to komentuje. A já tam celou dobu čekám, až on se vykecá, teďka trefí to písmeno, jo, dobrý, tak zase točí znova, zase kecá, zase něco. A všechno je to jako v reálné rychlosti. Já bych uvítal to, abych ty počítačový hráče mohl přeskákat a hrát zase já, aby jim to, nebo je nějak urychlit. Abych tam nemusel 30 minut čekat, než oni se vymrcasejí. To je asi jediná nevýhoda. No. Ale jinak mě to bavilo. Ani nevím vlastně, proč mě to bavilo, když to ani není česky. Ale dobrý, no. Takže za mě v pohodě. Kdyby to bylo česky, tak ještě lepší. Tak si dokážu představit, že bych to hrál ještě úmyslně rád a ještě s někým doma. No, takže tomu jsem dal průměr samozřejmě. Potom zase PlayStation a to byl Jupiter Strike. To je horší, protože, co jsem tomu dal, zase průměr, no, tak to má štěstí teda, ale spíš jsem tady si myslel, že to moc neumím, protože tady jsem se dostal do 2. levelu. Ono to bylo také jako divně rozdělené, asi do 4., ale podle mě tak do 2. K 2. bossovi, no. Tak je to zase ten můj neoblíbený styl hry, i když teď tady to vypadá jinak, a to, že před očima, před sebou mám sebe, s kým hraju, takže tady raketu takovouhle, vesmírnou. Takže přes sebe nevidím zase. Klasika. A střílím dopředu. A můžu střílet kulometem, což je tady laser, myslím. A ještě rakety. A nebo je to v obráceně, prostě nějak takhle nesmyslně. A ještě můžu bourat do toho prostředí. Tak a je to takový divný. Zkrátka divný. Prvního bose jsem zabíjel strašně dlouho, ale byla na něj taktika, měl hrozně moc fází všelijakých, nebo fází spíš útoků různých, který dělal furt dokola. A samozřejmě taktika byla, jak v těchto hrách bývá, jezdit furt takhle dokola. Dokola, protože když on po mně potom vystřelí a já jsem tady, tak odletím a ta střela doletí teprve sem. Ale kdybych se vrátil, tak doletí do mě. Jo. Tak se nesmím vrátit a musím furt lítat dokola. A nesmím být na místě, musím se někam hejbat a jediný, kam se můžu hejbat, je dokola. To je takový nejbezpečnější. No takže toho bosse jsem sejmul, no a potom tam byl další boss. A ten byl úplně šílený. A ještě byl vevnitř. Takže já, když jsem nabůral do stěny, při tom mým kroužení, který mi tam stejně ani moc nepomáhalo, tak mě to ještě zranilo o tu stěnu. Že jo, toto bylo horší a to už jsem nedokázal zabít, protože on tam střílel nějaký lasery, který lítali naprosto všude. A ještě jak je to ta hra, kde nevím, kdy už mě to trefí, jo, jak je ta střela nepřátelská daleko, nebo už je u mě, že mě trefí, to je přesně ten další problém s tou hrou, kromě toho, že přes sebe nevidím. Tak nevím, co je už tak blízko, že mě to zabíjí, anebo ještě předtím můžu lítat. No tak to mě úplně vyvraždilo a vůbec jsem tam neviděl žádnou šanci, že bych to mohl nějak překonat. Takže dál jsem se nedostal. Takže to byl Jupiter Strike. No a ještě tam bylo to hrozný ovládání. Já bych čekal, že když
letím doprava a pak dám doleva. Takže hned letím doleva. Aspoň v takovýhle arkádě, když už přes sebe nevidím, nevidím, kdy ta věc, která ke mně letí, mě zabije, když už je na mojí úrovni, tak aspoň, když dám do nějaký strany, abych tam šel hned. Ale ne. Tady jsem se začal nejdřív s tou raketou otáčet tam, kam chci, a pak teprve tam šel. A když jsem chtěl zase zpátky, tak se zase otáčelo a pak jsem tam šel. Takže se to vůbec nedalo s tím manévrovat rychle. Že než jsem se otočil, tak už mě trefilo to, před čím jsem chtěl utíct. Takže zase nejhorší ovládání tady. No. Jo. Ale myslím si, že i kdyby tady bylo dobrý ovládání, tak by mi to u toho druhého bose asi moc nepomohlo. Ale aspoň by se to dalo ovládat trošku. Takže to taky nebylo nic moc. Potom další PlayStation. Se roztrhnul pytel s PlayStationama. A to byla hra Need for Speed. Jednička. Zjistil jsem, že jsem jedničku nikdy nehrál, takže to bylo poprvé. A ku podivu mě na tom překvapilo nejvíc to, že je to vlastně první díl té série, takže by měl vypadat příšerně. Já tady mám, myslím, ještě nějaký první díl něčeho. Jo, to bude úplně ta poslední hra. A ta vypadá příšerně. Protože první díly většinou vypadají příšerně, anebo aspoň nedokonale, nebo nedotaženě. Ale tohle je první díl a na mě to působí jako vymakaná hra, která nemá skoro žádný chyby. Což je teda divný, ale je to tak. Navíc je to celkem plynulý. Ani ty textury, nebo nevím, jestli na té zemi to nebylo moc vidět, že tam jako se nekřivějí, jak na tom PlayStationu se často křivějí. Ale to možná jenom není vidět. Takže za mě docela překvapení. Protože to jsem nečekal. Jsem čekal nějaký horší pokus teda. No a potom jsou tam samozřejmě nějaký nedokonalosti, ale to je spíš mimo tu hru, jako ten nesmyslný turnaj, který vlastně není turnaj. To, že když si tam vemu, tam jsou dva typy tratí. Jedny jsou okruhy a druhý jsou, že jedu od někud někam. No a když si vyberu mod, že jedu proti nepříteli, no jak to tam vlastně... Já jsem si myslel, že si vyberu, že jedu proti jednomu. No jedu vlastně proti jednomu. Já už nevím. No zkrátka se... Když si vyberu jednu volbu, nějaký jeden mod nějaký hry a potom si to dám na okruh, tak se tam děje něco jiného, než když si to dám na tu cestu od někud někam. Když si to dám od někud někam, tak tam soutěžím s tím nepřítelem, soupeřem, a ještě navíc tam jezdí poldové, který mě chtějí dát pokutu. A když jsem na tom okruhu, tak to tam ty poldové vůbec nejsou. Takže já jsem dělal dva let's play, protože poprvé jsem vůbec, já jsem si myslel, že je to jenom souboj jednoho na jednoho a to by byla nuda, když můžu soupeřit s ostatníma. Když nás tam může být 8, tak proč bych jezdil ve dvou? A zkoušel jsem to jenom na okruhu a tam ty poldové nebyly. Takže jsem úplně minul ty poldy. No tak jsem ještě potom nahrál ještě druhý let's play, kde jsem právě zkoušel jezdit s těma poldama. A měl jsem sice nejrychlejší auto, abych měl nějakou šanci proti tomu soupeři. A díky tomu ty poldové zase neměli šanci proti mě, tak jsem jim hned ujel. A i tak mě dokázali zabásnout, protože samozřejmě, když se vysekám někde poblíž jich, tak mě sejmou. Takže pro mě teda docela překvapení na to, že tenhle první hra z té série je takhle docela dobrá. A ještě mě překvapilo, že to vůbec není nějaká šílená arkáda, ale že se tam opravdu musí snažit člověk a jet docela, že to je tak jako větší simulátor, než nějaká nesmyslná závodní arkáda, kde můžu jezdit jak chci a stejně jedu furt dál. Tady, když jsem vjel do příkopu, tak mě to zpomalilo a už jsem viděl, jak mi zdrhají všichni. Teď jsem si musel správně nadjíždět, správně brzdit předem. Když jsem brzdil pozdě, už bylo pozdě, prostě konec. Už jsem vylítnul ze zatáčky. Takže tohle bylo super. Jenom škoda, že tam není nějaký ten lepší turnaj. No. Tomu jsem dal samozřejmě hodnocení super. Potom jsem měl hru na přání, Dyna Blaster. To jsem hrál na PCčku, na tom. MS-DOSu, myslím, že jo. No.
Dyna Blaster to zná samozřejmě každý, jako Bomberman, nebo opravdu Bomberman. Já to znám teda taky jako Dyna Blaster. Je to v té hezké grafice, co znám. Ona je, existuje ještě horší grafika, jako divná, zpytvořená. Ale to je, myslím, že na NESu, nebo na ničem takovým. Takže tady k tomu asi není co říct. Zase jsem to měl super, že? No jasně. Protože já jsem to dohrál na poprvý, myslím, že jo. A je to paráda. Je to zábavný ten průchod těma všema světama. Ne, že by to bylo nějak úplně originální, ale je zajímavý, že na té škále všech těch levelů, všech těch světů, se ta hra vlastně proměňuje. Že to není furt to, co je tady v prvním levelu, tak že se to neopakuje v každém světě úplně stejně. Ono to tak stejně úplně vypadá. Na první pohled ale jenom. Ale díky tomu, že některý ty power-upy jako ohně, rychlost a počet bomb si vlastně nesu do dalších levelů. Když to tam jsou ještě hromady jiných power-upů, ale ty si do dalších levelů, nebo takhle, do dalších levelů si je někdy nesu, ale do dalšího světa si je nenesu. Ale díky tomu právě, že ty plameny se furt zvětšujou, a těch bomb mám víc a víc, tak ta hratelnost se vlastně mění z toho prvního světa až do toho posledního. To není úplně stejný. A ještě mění se tak jako nenápadně, že to vlastně ani nevíte a najednou to začínáte zjišťovat. Že najednou se musíte bát svých výbuchů, co jste předtím nemuseli, protože na vás nedošáhli, jste takovýhle malý výbušek přes jednu kostičku, toho se nikdo nebojí. No a nejdřív si pak říkáte, a už mám pořádný ohně, teďka je spražím. A najednou začnete pražit i sami sebe. No. A nebo začnete pražit tamhle ten exit modrej, tady to. A když do toho trefíte plamen, tak z toho vylítnou další nepřátelé, zrovna ty zlí vždycky. Takže to není úplně dobrý, takže musíte najednou dávat bacha na další věci. Když máte hodně bomb, tak musíte zase dávat bacha, abyste jich neházeli moc, i když jich máte hodně, protože to taky není úplně bezpečný. Takže tohle je asi ta věc, která mě na tom překvapila nejvíc, že ačkoliv je to vlastně furt to samý, tak to není furt to samý. A jinak je to samozřejmě pěkná hra. Nevím, co bych k tomu dál řekl, protože mě to bavilo od začátku do konce. Dohrál jsem to teda na poprvý. Bosové nebyly extra těžký. A díky tomu, že to není tak extra těžký, tak je to zábavný aspoň. Aspoň jsem si to užil. A klidně bych si to zahrál znova. Kdežto, kdyby tam nacpali nějakýho šíleného bose, ke kterému musím dojít 20krát, abych zjistil, jak ho mám vlastně zabít a pak bych ho stejně nezabil. Tak mě to akorát naštvalo a bylo by to o ničem. Ale to tady není. Takže za mě super. Pak jsem pokračoval hrou Battlezone 2000 na Lynx. Tohle znám z hracích automatů, nebo teďka nevím, jestli jsem to viděl naživo na hracích automatech. Asi jo. Ale rozhodně jsem to viděl v emulátoru. No a to je taková 3D střílečka s tankem. Taky bych neřekl, že není úplně nepropracovaná. Takže škrtneme všechny zápory, takže z toho vyjde, že bych řekl, že je propracovaná. Ano. Protože jako ne, jak extra, ale každý nepřátelský tank má jinou rychlost, jinou výdrž, jiný body dává. Dokonce na pozadí je tam sopka, která vybuchuje. Můžu sbírat různé věci, tam je štít, palivo, náboje, rakety můžu sbírat, naváděcí, který musím zaměřit, střelit do nepřítele a tak dále. Mám tam různé mise, musím buď nějak dlouho vydržet, nebo pozabíjet, nebo ne vydržet. Musím pozabíjet určitý počet tanků, anebo nahrát nějaký skóre většinou. Trošku mě tam mrzelo, že je tam omezená ta aréna. A když já se k tomu kraji dostanu a zaseknu se tam, tak pak mě tam všichni odprásknou snadnějiš, protože než se otočím, tak to trvá. Ale docela dobrý. Na tu dobu bych řekl, že by to nemusela být úplná ptákovina. A mohlo to i docela zabavit. Dneska ale už moc ne. No. Takže tomu jsem dal průměr.
a šel jsem zase na PlayStation. Monster Rancher. Tak tohle jsem hrál dlouho, docela, protože mě tady zajímalo, co se stane. Ale už jsem se toho nedožil. Respektive jsem se toho právě dožil. Tady si najmu nebo koupím nějakýho obluďáka, příšeru tady tu. Tohle je teda taková psovitá příšera. Já jsem si vzal takovou dinosauří příšeru. A ta tady žije na dvorku a já si tady krmím a trénuju a učím jí. A ona roste, sílí a získává nějaký schopnosti. A pak ji posílám do arény, kde bojuje, kterou tu arénu může vyhrát. A ta příšera levluje, potom levluju i já, jako když vyhrávám ty turnaje a podobně. Musím mít prachy, abych ji mohl nakrmit nebo vyléčit. Ona se mi teda ještě nikdy nezranila, takže jsem nemusel řešit nějaký složitější věci. Ale taky by to mělo jít. No ale horší je, že ona, ta příšera, vydrží asi 3 roky, přibližně tam psali, myslím. A potom umře stářím. Tak já jsem to chtěl ještě dohrát do té doby, kdy zhebne. Ona se furt těšila velkému zdraví, takže nezhebla. Takže jsem to potom ukončil. Ačkoliv se tam vlastně nedělo nic extra furt novýho, tak mě to bavilo a... Ale myslím si právě, že ta věc s tím, že já vlastně si tam nevylepšu pořád jednu příšeru, ale já ji musím potom zmrazit. Předpokládám teda. Protože kdyby mi chcípla, tak je to úplně k ničemu. Ale když je v nejlepších letech, tak ji zmrazím a potom ji můžu spojit s jinou a tím vytvořit ještě silnější. Jenže zase malou, kterou musím vykrmit a zase, aby vyrostla v tu velkou. Ale už silnější. No a tohle je takový vlastně, že člověk se dostává někam dál a potom spadne zase dolů, sice trochu vejš. A pak zase musí znova tam, kde už byl, vejš a ještě se dostane vejš, ale pak zase spadne. A takhle furt těma skokama zpátky a lezením o kousek dál se dostává dál. Což je na hodně dlouho a to už by mě jako tolik nebavilo. Ale já jsem byl pořád v té fázi, kdy jedu pořád v tu první fázi nahoru a ještě jsem se nevrátil vlastně. Takže za mě dobrý. I když, jak říkám, asi dál by mě to už nebavilo tolik. No, potom je tady logická hra Puznik. Taky na PlayStationa. PSX je tady. Tady ze začátku jsem se zaradoval, protože to vypadalo jako ta moje oblíbená hra na Amize Forget It, kde musím vždycky ty stejné symboly dát k sobě a oni zmizejí. A když jsou tam 3x, tak musím dát 3 k sobě najednou, aby 3 zmizely, protože kdybych dal 2, jeden mi tam zůstal, tak už to nejde dohrát. Tady to vypadalo, že je to propracovanější, ale nakonec se mi ta amigácká verze pořád líbila víc, protože tam bylo víc jako zajímavých věcí, co se tam dalo dělat a furt to přinášelo nějaký nový záludnosti, když to tady to bylo vlastně furt to samý. Akorát to tam přidalo výtah, jezdící kostičku, která jezdila nahoru dolů. No a potom tady mi vadilo to, že já když si vezmu nějakou kostičku, jak si ji můžu posunovat, ale když ji posunu někam nad díru a ona spadne, tak už ten kurzor, kterým jsem ji vlastně držel, tak ji pustím a ta kostička spadne sama dolů. Takže když já ji chci posunout někam do strany, tady spadne dolů a pak ji posunout ještě dál, tak já ji posunu do strany, ono mi to pustí, spadne dolů, tak zase musím zajet na ní, zase znova ji vzít a pak ji zase posunout tam, kam jsem chtěl. Že ji to vlastně nedrží celou dobu, když padá někde na té cestě. To mě na tom vadilo. No a potom samozřejmě stejně jako námize, tak jsem zakysnul v jednom levelu, který jsem nemohl za boha udělat a nemohl jsem to vymyslet. A ani se neviděl, na té Amize jsem zakysnul tak, že tam bylo strašně moc možností, jak to udělat. No, ona byla třeba jenom jedna, ale šlo tam zkoušet strašně moc možností. Ale tady jsem zakysnul v levelu, kde vlastně nešlo nic dělat. Takže tam jsem skončil. A potom jsem se ještě mimo záznam díval na video, jak se to má vlastně udělat.
A tam se to mělo udělat úplně trapně, že se to má hodit nějak na sebe. A ty kostky, nebo vedle sebe. Nějakým úplně takovým divným způsobem, že oni, když byli vedle sebe a padali, nebo byli na sobě a padali, takže nezmizeli a potom, až dopadli k té třetí, tak teprve zmizeli všechny tři. Jako i divný způsob, který se do té doby tam předtím nikdy nepoužil. Takže to mě zklamalo a kvůli tomu, i když je to takový hezčí, propracovanější než ta amigácká verze, tak pořád ta amigácká verze se mi líbí víc. Dal jsem tomu průměr a šel jsem radši na Lynx. Na Road Blasters. Zvoneška na Lynx, jo. Road Blasters. To je bez mezery, myslím. Tam ještě, jo. Takže tohleto. Takže to je zase závodní hra, kde můžu střílet. Mám dvě palivové nádrže, což jsem mi dlouho trvalo, než jsem to pochopil, jak to vlastně funguje. Že ta jedna mi dobývá teď nevím kdy. Jo, když sbírám za jízdy nějaký věci, tak mi přibývá ta jedna nádrž, to tohleto. A když dojedu včas do cíle, tak jako, že jsem dojel do cíle, tak mi dobývá tahle ta nádrž. Nebo obráceně. Ale myslím, že takhle. No a potom tam můžu najíždět na miny, ale je to strašně rychlá hra, takže vyhnout se jim to se teda nedá. Pokud nejsou vždycky na stejném místě, aby si to člověk zapamatoval, to jsem si nestihl ověřit. Tady zrovna přichází nějaký ufon, který mi přinese nějakou zbraň nebo turbo a tam se jede strašně rychle, takže ještě když jsem si vzal turbo, tak to jsem hned někam narval. Nebo jsem mohl mít lepší kulomet chvíli. No a ty úseky, to není moc závodní hra, jako spíš vlastně nevím, co to je, protože hodně se tam střílí, musím se střelovat nepřátelé, nebo se prokličkovat a musím dojet do cíle, hlavně než mi dojde ten benzín. A tady jsou krátké tratě a stačí rychle dojet do cíle, tam hodím hodiny, nebo co to tam hodí, jako i smyk, a tím jsem vlastně dojel a můžu jít do dalšího levelu, který je tady nahoře, 4, a pokračuju zase v další cestě dál. Podle mě mnohem lepší hra, než to Chase HQ, o kterém jsem mluvil na začátku. Tohle mě nerozčilovalo aspoň. I když mi potom docházel vždycky ten benzín a ještě to bylo tak divně rozsekaný na tři obtížnosti, že když jsem si dal těžší obtížnost, tak jsem měl dostat nějaké bonusy do skóre a začínal jsem v nějakým vyšším levelu mnohem. Což je jako o ničem, jo? Jako když přeskočím půlku hry, tam se mám dostat, a ne, abych to přeskočil. Ještě za to dostal bonus ve formě skóre. No. Divný. Každopádně se to pořád stěžovalo a stěžovalo a vždycky mi docházel to palivo, hlavně, že jsem najížděl na ty miny. A podle mě, jako jestli ty miny se nedají naučit na spaměť, tak teda nevím. Takže předpokládám, že ty miny to tam klade vždycky stejně, ten level. A pak by se to snad dalo nějak naučit. A bylo to docela plynulý. A možná to je tou rychlostí, protože čím rychlejší je ta hra, tak tím vypadá plynulejší. Ale ku podivu mě to zase překvapilo, že je to vlastně taková jako 3D hra a docela hodně plynulá. Tak a tady ještě je vidět, že je to i na NESu a tady ty modrý auta nejdou se střelit. Aspoň normálníma střelama. Těm se musím vyhnout. A je tady málo místa, takže se tam vyhýbá docela dost blbě. A kolikrát ta nová zbraň, nebo co mi to dává, tak je těžký sebrat, protože když zpomalím, tak on mi ulítne dopředu, tak musím jet rychle. Mezitím se vyhýbat ještě minám, když tam zrovna jsou, nebo všem těm autům. A ještě mezi tím sebrat to, co on tam hodí. Takže to není úplně jednoduchý. No a potom jsem hrál Peklent na NES. NES, tady to. To je tak ošklivý. To je nejošklivější ještě snad verze ze všech verzí, co existují. No, vidíte to sami. Růza. To je fakt, i já bych to nakreslil líp. A to už je co říct. Ale je to teda Pac-Man, ale je to plošinovka. Má divný ovládání, že se to neovládá vůbec šipkama, jak by člověk čekal.
ale šipkama se skáče. Tam je jedno, na jakou stranu dám šipkama, ale když zmáčknu šipku, skočím. A potom mám dvě tlačítka, jedním tlačítkem chodím doprava a jedním doleva. Couvám. To je dost divný. Ku podivu jsem se na to docela zvyknul, takže to bylo hratelné. Ale vyklubala se z toho super hra, dal jsem tomu super hodnocení. Protože i když je to takhle šertný, naprosto, tak je to zajímavý a dostával jsem se furt dál, i když teda zasek jsem se, musel jsem se dívat na video, jak se mám dostat dál, protože tady normálně jdu doprava, sbírám si tady nějaké blbosti, vyhejbám se nepřátelům, můžem skočit na hlavu, ono se jim nic nestane, oni mě klidně i svezou, když jim skočím ze zhora na hlavu. Což je dobrý, že se aspoň nezabiju oni. A dojdu si nakonec, tam jako podivu nějaký bonus, speciální vymakaný, že když já tam na konci musím dojít do prostřed obrazovky a pak se počítají body, že je konec. Ale já můžu těsně předtím vyskočit. A když dojdu do prostřed, do toho konce, když letím tím skokem nahoru, tak dostanu asi 10 bodů, nebo jeden bod, nebo myslím, že 10. To je úplně nic. Ale když si to načasuju tak, abych došel do toho prostředka v momentě, kdy padám dolů z toho skoku a padám, jsem co nejníž, ale ještě nejsem na zemi, tak dostanu hodně bodů. Úplně nejvíc jsem dostal, myslím, 7000 bodů. Takže maximum podle mě je 10. A těžko se to odhaduje, protože tady je jedna barva na celý ty zemi, takže si nemůžu odměřit a od 8. pixelu mám vyskakovat. To nejde, protože tady je všechno jednolitý. Takže to pořád je o tom, že to mám nějak odhadovat. Což se mi líbilo. Přišel jsem do toho náhodou někde. Asi v půlce let's play. No ale takhle hraju jeden level, potom je tam další, ten je v lese, myslím. No a pak dojdu do nějakého levelu, kde jsou nějaký víly lesní nebo co. Myslím, že na konci toho lesa nebo to bylo ještě dál. Oni mě vykopnou a pošlou mě zpátky a najednou ta hra jde v obráceně, že jdu doleva, místo doprava. A ještě ke všemu, tam jsou díry, které nejdou přeskočit. A já jsem prostě nevěděl, co dál, jak to mám vyřešit, co tam mám dělat. Obrovská díra, která nejde přeskočit. Ještě dole se ukazují třešně, že je mám jako sebrat v té díře. A jsem se říkal, aha, teď já tam spadnu. Mi to ukazuje asi těma třešněma, že tam mám spadnout a objeví se tam pode mnou plošinka, nebo je tam neviditelná zeď, neviditelná podlaha. Tak jsem tam skočil, propadl jsem, zabil jsem se. Nic tam nebylo. Takže jsem se musel dívat na YouTube, abych zjistil, co se tam vlastně, o co tam jde. No a zjistil jsem, že tam se dá skákat všude. Kdykoliv skočím, tak skočím a odrazím se. Ve vzduchu klidně, všude. Nejenom v díře, ale můžu skákat klidně po barácích, tady úplně nahoře, u stropu. Prostě odrážím se od vzduchu. Tady v tom speciálním levelu, kdy jdu zpátky, se můžu odrážet odkud chci. Což přidalo hodně té hratelnosti. Najednou se to hrálo úplně jinak. Najednou nebylo nebezpečí, že spadnu do nějaký díry, ale můžu přeskákat, co chci. Najednou bylo nebezpečí úplně jinde a to, že nabourám do těch nepřátel, který tam lítají někde nahoře. A to se mi hrozně líbilo, že se to takhle úplně změnilo. A vlastně to bylo takový jako načítovaný. Ale přesto to nebylo jednoduchý a kolikrát jsem chcípnul. A dalo se to ale naučit, protože ty nepřátelé vylítají nebo vylejzají vždycky ve stejném místě. Takže jsem věděl, kde, kdy, nebo aspoň jsem se časem naučil, kde mám být u vršku v obrazu někde, kde mám jít spodem a podobně, kde kdo vyleze. Takže tohle perfektní. Pak jsem se dostával dál a dál. Tam byly ještě těžší levely, jeden byl úplně šílený. Hlavně to je na čas, že teda ne na čas jako nebo je to na čas, tady to, že byl čas. Myslím, že tam byly dva časy. Tohle to, že ubývá tady ty bílé tečky, myslím. A pak mě to zabije? Myslím, že jo, že se mi to jednou stalo. No ale ještě za mnou jde nepřítel, který když já zastavím, tak mě dožene a zabije mě, což je takový druhý čas. Takže člověk tam nemůže se rozmýšlet a kolikrát by potřeboval v těch určitých levelech se ještě zastavit, počkat, až někdo přejde, rozeběhnout se a odrazit se a skočit někam. No, jenže
pak už tam zase otravuje ten chodící čas. No a ještě kromě toho, že je to takováhle skákačka, tak když dvakrát zmáčknu běhání nebo chození, tak on běží a skáče vejš. Což je další vychytávka. No ale ještě potom, když mačkám hodně rychle, tak on běží ještě rychlejš a ještě skáče vejš. Takže to z toho dělá úplně komplexní hru. A přitom to vypadá takhle hnusně. Já nevím, proč to vypadá takhle hnusně. Proč nenajmuli nějakého normálního grafika? Třeba mě. Bych tím to nakreslil o mnoho líp. Ale když ta hra je dobrá, proč to zkazejí takovýmhle humusem? To teda jsem nepochopil. Alespoň je vidět, že jsem schopný dát hodnocení super takhle vošklivý hře, když vlastně vypadá hnusně, ale ta hra je dobrá. Aspoň mě baví. A bavila mě. A klidně bych ji hrál i dál, protože furt jsem měl, je to ten typ hry, kterou hraju, někam se dostanu, chcípnu, hraju ji 10krát, dostanu se o kousek dál, ale furt vím, že když to budu hrát ještě několikrát, tak vím a jsem si naprosto jistý, že se dostanu ještě dál. Což je paráda. Neznamená to teda, že bych třeba celý den tuhle tu hru hrál a strašně si ji užíval. To těžko. Ale znamená to, že si ji zahraju hodinu, dvě, jako jsem ji hrál, pak ji vypnu a pak třeba za pár dní si zahraju znova a zase se budu pokoušet dostat dál a třeba se dál dostanu. A takhle jsme dřív ty hry hráli. A třeba jsme je nehráli ani dvě hodiny, ale třeba nevím, půl hodiny, pak jsme to vypli, hráli jsme zase jinou, až jsme dojeli na kazetě nebo na disketách nakonec, tak jsme zase zkusili tuhle, ale to jsme vlastně hráli, dostali jsme se tam, tak jsme se zkoušeli dostat zase dál, zase nás to přestalo bavit, tak jsme začali hrát něco jiného a pak jsme se k tomu zase vrátili. Ale jsou taky hry, ke kterým jsme se už vůbec nikdy nevraceli, protože byly blbý, což tahle není. Takže proto super. No, potom tam byla další hra na přání, na PlayStation. Command and Conquer. A hrál jsem za GDI. Na PlayStationu bál jsem se toho, že to bude mít šílený ovládání. Myslím, že jsem něco hrál na PlayStationu, nějakou strategii. A bylo to hrozný. Ale nevím teda nakonec, co to bylo. Tohle to rozhodně nebylo, protože tohle se hrálo úplně v pohodě. Jediný problém jsem tam měl s tím, že já když si označím nějaký jednotky a pak je někam pošlu a mám je pořád označený a chci je potom poslat třeba jinam a spěchám, tak když já hejbu tím zaměřovačem a teď je chci poslat sem, ale ještě jsem s ním úplně nezastavil, tak protože on se hejbe a já zmáčknu v tom pohybu, tak už vlastně začnu kreslit ten obdélník, kterým chci vybírat další jednotky. A díky tomu odznačím ty, co jsem měl označený. A nikoho tam nepošlu. Takže pak se musím se vracet, označit ty, který jsem tam chtěl poslat a poslat je tam správně, jak mám. Tohle nevím teda, jestli by šlo nějak vyřešit, ale možná by to šlo nějak líp vymakat, aby se tohle to nedělo, protože to mě kolikrát komplikovalo tu akci. No, každopádně ta hra se mi líbila. Já jsem se nikam moc daleko nedostal. Hra jsem to snad 3 hodiny, ani mi to nepřišlo. Protože jsem se tam zasek v jedné misi. Ale přijde mi ta hra hrozně splašená. Ne, že by to asi úplně vadilo. Ale tam jsem zkoušel nějaký speciální jednotky, nějaká speciální mise nebo co. To jsem se jenom objevil v mapě. Hned tam byl nějaký nepřátelé. Dělalo to piv-paf a bylo po mně game over. Ani jsem nestihl nic. Tak pak jsem hrál normální mise, to už bylo v pohodě. A ty filmy tam, to je super. Ačkoliv potom se opakovali, to už za tolik super nebylo. Nebo jeden se opakoval. No a tam byla mise, která mi vlastně neřekla, co mám dělat. Já jsem si jenom myslel, co mám dělat. Tak jsem se o to snažil, zničit raketový sila. Protože jsem tam dostal vrtulník, tak abych tam mohl lítat asi. Jsem si myslel. No a to jsem opakoval asi 10krát a nedokázal jsem to. Tak pak to jsem se zase musel podívat na video, co vlastně, jak to tam udělat, protože to nešli. Oni to tam bránili všechno a hned mě zavraždili. A dostal jsem se až do nepřátelský základny, jsem se tam procházel, koukal jsem, co bych tam asi mohl dělat. Já jsem si myslel, že mám odprásknout ty sila, které byly jinde než ty základně. Takže jsem to neudělal. A pak se podívám na video, jak se to má hrát. A on se tam dostane do té nepřátelské základny a zničí jednu nějakou hlavní budovu. Nebo zničí. Tam jsem měl, problém byl v tom, že já jsem měl jednoho člověka na celou misi. Nějakýho komandéra speciálního.
nebo komandéra, ne, komando. No a toho jsem měl poslat do té budovy, on by odprásk a vyhrál bych. Takže to jsem klidně mohl udělat, kdybych věděl, že to mám udělat. Jenže jsem to nevěděl. No. A vadilo mi tam teda, konkrétně jenom na téhle jedné misi, že já když jsem zničil ty sila, některý jsem musel zničit, protože já jsem potom dostal vrtulník a kdybych je nezničil, tak ono by mě to sejmulo, když jsem s tím vrtulníkem letěl. No a když jsem ničil to silo, tak tam pošlu toho blbouna. On tam hodí C4, odpálí si to u zadku. Často ho to ožehlo, že mu to sebralo čtvrt životnosti. A ještě někdy z toho sila nebo z té zničené věci vyskočili nějaký vojáci. Jeden nebo dva. A začali do něj hned střílet. A klidně mu ubrali polovinu životnosti, takže byl, on zničil první věc. A byl skoro mrtvej. A pak jsem to hrál po druhý. Udělal jsem to úplně stejně a neubrali mu vůbec nic. Takže to bylo úplně divný. Nechápu, proč když už má tu C4, proč to tam nemohu dát. Odejít, jak chci daleko, někam do bezpečí opravdu. Pak to odprásknout a z dálky sejmout, když tak ty nepřátelé. Bylo by to úplně v klidu. Ne. On se tam odpálí, odpálí si to u zadku a ještě se nechá zastřelit. No takže, ale jinak superová hra. Tam jsou ještě v tom seznamu her, který, ze kterého losuju, tak tam jsou ještě, tam je několik těch her. Za prvé je tam tahle samá, ale za tu druhou stranu. Pak je tam ještě druhý díl a já myslím, že ještě nějaký další díl, takže na to se těším, až se to někdy za 5 let vylosuje. Jestli to zase zahraju. Doufám, že se dostanu dál teda. Protože jsem skoro nevyzkoušel žádný stavění základen. Jsem tam postavil kasárny, výrobnu tanků nebo těch vozidel, elektrárnu. No to je asi tak všechno. Možná nějaký radar nebo něco v jedné misi. Takže parádní hra. No a poslední hra. Rainbow Six. Jo, to tady ještě nemám. Takže na to se nepodíváme. A to je, to zná každý přece tohleto, taktický osvobozování s komandem nějakých unesených rukojmích. Je to přesně to, jak jsem říkal u toho Need for Speed. To Need for Speed mě překvapilo tím, že je tak vymakaný, i když je to první díl té slavné série. Tohle mě nepřekvapilo, protože to vypadá tak, jak bych čekal, že to bude vypadat, ten první díl téhle série. Grafika hrozná, je to pomalý, design těch místností nebo baráků, ve kterých chodím, je příšerný, absolutně nereálný. Ale jinak jako docela to šlo. Takže nemůžu si úplně stěžovat. Moc reálný to asi nebylo teda. Čekal jsem větší realismus od toho, že když rozstřelím někde okno a to se vysype s hrozným kraválem, takže po mně půjdou ty únosci nebo zabijou ty unesený lidi. Ale oni nic, jim to vůbec nevadilo. Potom ty zmatky v tom vyzbrojování. Jsem dal všem nějaký zbraně. Ve hře nikdo neměl. Tak když jsem jim je dal ručně, tak zase jsem neviděl rozdíl mezi tím, proč bych si vůbec někdy bral zbraň bez tlumiče. Tam si můžu vzít buď tu zbraň, anebo tu samou zbraň s tlumičem. A jediný rozdíl mezi těma dvěma je to, že ta s tím tlumičem dělá menší kraval. Tak proč bych si vůbec někdy bral tu, která dělá velký kraval? Vůbec nedává smysl. No a ten rozdíl vlastně, podle mě jsem si nemusel brát vůbec, aspoň na těch prvních pár misích, kde jsem to odehrál, tak jsem si nemusel brát vůbec jiný ty zbraně. Stačí prostě s tlumičem tu jednu a pistoli s tlumičem a to je celý. Pak jsem si ještě vzal nějaký nářadí na zneškodňování bomb, který se mi hodilo díky tomu, že se rychleji zneškodňuje ta bomba. Ale kdybych to neměl, jako potom jsem to hrál, nebo dostal jsem se k bombě s někým s jiným člověkem, který to neměl, tak on ji taky zneškodnil, jenom to trvalo o trošku díl, no, tak jako vůbec ničemu to nevadilo vlastně, že to neměl. No takže tohle, mě obecně tyhle ty taktické hry, kde se musí hrát za víc lidí, moc nebavějí. Ale tady aspoň díky bohu, ty ostatní,
tam jsou vždycky tři lidi, nebo aspoň vždycky, co jsem hrál, tak jsem hrál za tým tří lidí. Tak vždycky ty dva, se kterýma nehraju, tak oni tam sedějí, kde je nechám a nedělají nic. Maximálně to vypadalo tak, že když ten nepřítel k něm náhodou dojde, tak oni ho sami zabijou. Ale nikam nechodí, oni se nesnaží. To je super. Na rozdíl od dnešních her, kde ty blbci mi vždycky lezou do rány, furt tam jenom překážej. Člověk by je nejradši nakopal, ať tam nejsou, nebo by je zastřelil. Já vím, že jsem hrál nějaký Call of Duty. Ty idioti mi tam furt lezli. Teďka já mířím takhle, tam takhle byla bedna. Přesto jsem mířil přes ten roh bedny, která byla vepředu. Tam se před tou bednou schovával ten jeden vůl, co šel se mnou. A přes ten roh bedny mířím, čekám, až tam vykoukne ten nepřítel, že ho sejmu. A teď on tam vykouk, ale zároveň ten můj vůl taky vykouk. Místo, aby ho zastřel, tak jenom tam čumí, že jo? Nechá do sebe střílet. No a já nemohl střelit, protože on tam měl tu volskou hlavu svoji. A pak, když konečně se urátil zalíst, no tak ten nepřítel už tam zase nebyl, že jo? No, hrůza, já nevím, proč tohle to vůbec dělají. Já vím, že je to asi reálný, že tam nejde jeden člověk, ale tak já nevím, to nemůžou říct. Máme tady komando pěti lidí, teď vyskočíte z vrtulníku, čtyři lidi si zlomějí nohu, takže to musí zařídit ty sám. To by bylo perfektní. Ne, dají to tam čtyři blbce a vás. No, a máte se starat o čtyři blbce a ještě hromadu teroristů. Hrůza. Takže to se tady nedělo, takže to bylo aspoň super, že jsem je nechal někde, oni tam zůstali, bránili se když tak sami, nikam nelezli, nic nedělali, nic nevymýšleli. Všechno jsem řešil já. Mohl jsem se za ně vždycky přepnout a hrát za toho jiného. Takže v tomhle to bylo dobrý. Ale jinak nic moc. No a to bylo všechno. Mě teďka bude čekat další sada her, kterou nemám natočenou ještě, protože jsem vstával z mrtvejch. Takže uvidíme, co to všechno bude a co zase zapařím. Už se na to těším.